teda Ors je už také v boxech, čekáme na poslední dvojici číslo 3 Rabbit Power a 10 Solar Park. Solar Park zaveden, poslední zbývá s číslem 3 Rabbit Power. Koně v boxech. V tomto okamžiku byl třetí dostih dnešního programu cena společnosti Ticket Life Handicap třetí kategorie na 1200 metrů odstartován. Právě Rabbit Power předvádí nejrychlejší start a okamžitě jde na špici dostihu na druhé pozici, ale velmi rychle odstartoval z nížku také Solar Power a Solar Park se ujímá vedoucí pozice před Rabbit Powerem. Na třetí pozici je tam potom Adam's Rip, na čtvrté následuje Don't Tell Your Mother, pátý je Captain Lucas, šestý následuje Well All Right, na sedmé pozici pak Orsio a v zadní části pole jsou Fram, Jillian a na poslední pozici Natura. Aktéři v rychlém sprinterském tempu míří do druhé poloviny dostihu a do rozhodující šestistovky v cílové rovince. Na špici dostihu je to teď opticky Adam's Rip, ale spolu s ní jsou tam Rabbit Power, vnitřní stopou Orsio a naopak vnějškem Don't Tell Your Mother, Solar Park. Posledních 400 metrů do cíle, teď je to Orsio Potanou Lebduškovou, který jde na špici dostihu. Na druhé pozici zůstává zatím Rabbit Power, útočí ale i Fram. Z vnějšku se snaží Don't Tell Your Mother, za ním pak Captain Luka. Posledních 200 metrů do cíle, Orsio ze stáje Hrubý s amatérkou Anou Lebduškovou uniká soupeřům a zdá se, že si docválá pro vítězství v dnešním třetím dostihu. Orsio jasně první před Framem, na třetí místo se tlačí Natura. Orsio vítězí, Fram druhý, třetí Natura, čtvrtá Jillian a na pátém místě Don't Tell Your Mother. Viděli jsme dnešní třetí dostih, cenu společnosti Ticket Life, zatím neoficiálně v tomto dostihu zvítězil jeden ze spolufavoritů, kůň číslo 9 Orsio ze stáje Hrubý s amatérkou Annou Lebduškovou v sedle.